Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO105 se věnuje analýze pohybu po kružnici, včetně energetické bilance. Jaké úkoly jsou vztaženy k této laboratorní práci? Za prvé, vypočtěte úhlovou rychlost a vliv délky závěsu i hmotnosti na velikost úhlové rychlosti. Za druhé, vypočtěte okamžitou rychlost, dostředivou sílu, energetické bilance pohybu po kružnici. Za třetí, analyzujte pohyb po kružnici v jednotlivých úsecích kružnice. Za čtvrté, sestrojte a analyzujte otáčení Newtonova kotouče. Na tomto slajdu je soubor všech pomůcek, které budeme potřebovat k provedení pokusů. Červeně jsou zvýrazněny pomůcky, které si přinesete z domova. Především jsou to fixy, pravítko, tvrdé papíry, které budete používat jako nákresy pohybu po kružnici a také jako pozadí pokusu. Důležité je přinést si vystřižený Newtonův kotouč. Podívejme se na uspořádání prvního experimentu, při kterém chceme určit úhlovou rychlost nerovnoměrného pohybu. Vezmeme si velký bílý papír a nalepíme ho na přední stranu laboratorní lavice. Potom vezmeme závaží, které připevníme na niť, která by měla být dostatečně pevná, užijeme třeba režnou niť, a následně budeme odměřovat určité úhly, úseky kružnice, které mají vždy stejnou velikost. Tedy odměříme si například úhly po 10 stupních, což vidíme na obrázku jako alfa, beta, gamma, delta, eta a tak dále. Pokud chceme mít měření velmi přesné, můžeme odměřovat po 5 stupních, ovšem pro naše výsledky bude stačit i odměřování po 15 stupních. Potom umístíme konec nitě do středu takto vytvořené kružnice, pustíme závaží, které se bude pohybovat po kružnici a závěs, naše režná nit, bude procházet úseky, které jsme zakreslili a symbolizují určitý úhel, o který se režná nit posunula. Druhý experiment se věnuje určení úhlové rychlosti, která je však rovnoměrná. Zatímco v předchozím experimentu jsme měli papír nalepený na lavici svislé, v tomto případě máme papír položený přímo na lavici, tedy je ve vodorovné poloze. V předchozím příkladě se závaží pohybovalo dolů díky tíhové síly, zatímco v tomto případě je naším úkolem roztočit těleso díky naší síly. Roztočení můžeme provést například připojením nitě na malý elektromotorek, který bude uprostřed kružnice. Pokud tento elektromotorek nemáme, můžeme si pomoci otáčením vlastní rukou, kdy se snažíme o co nejvíce rovnoměrný pohyb. Tedy uprostřed kružnice je elektromotorek připojený s nití, na konci nitě je závaží. Nakreslená kružnice obsahuje úseky, které označují určité úhly. Dělení můžeme mít po 10 stupních, nejvíce však po 15 stupních. Pokud chceme vysokou přesnost záznamu, tak po 5 stupních.
No a při otáčení závaží po kružnici můžeme sledovat, jak nit prochází postupně jednotlivými zarážkami, jednotlivými nakreslenými úsečkami. Zajímavostí, kterou jsme zařadili do sady experimentů, je Newtonův kotouč. Newtonův kotouč je známý tím, že pokud je frekvence otáčení tohoto kotouče dostatečně velká, tak se skládají všechny barvy ve výslednou barvu bílou. Poslední nákres uspořádání se věnuje měření dostředivé síly. Využijeme stejný nákres kružnice, který jsme měli v druhém experimentu. Ovšem tentokrát vložíme do prostřed kružnice silomněr a tento silomněr bude přes režnou niť spojený s závažím. Následně začneme celým spojením silomněr, režná niť a závaží otáčet, tak abychom viděli výchylku na silomněru, která nám právě bude ukazovat, jak velkou sílu musíme vynaložit, aby se pohybující se těleso neutrhlo od nitě a neodcházelo směrem od kružnice. Opět během tohoto měření budeme zjišťovat, jaká je úhlová rychlost otáčení, což zjistíme tak, že budeme sledovat, za jakou dobu se závěs dostane z jedné úsečky k druhé úsečce a opíše tak určitý úhel alfa. Pojďme se podívat na to, co je nejdůležitější při určování úhlové rychlosti a sledování parametrů, které úhlovou rychlost ovlivňují. Je to především správně nastavená kamera. Totiž během videozáznamu je naším úkolem sledovat, jakou dobu trvá závěsu, aby se dostal z jedné polohy do druhé polohy. A protože jsme si na kružnici nakreslili jednotlivé úhly, tak díky videozáznamu můžeme zjistit, za jakou dobu závěs opíše určitý úhel. Pak už spočítat úhlovou rychlost je jednoduché, protože je to podíl změny úhlu za určitou časovou jednotku. Abychom zjistili, jaké parametry mají vliv na úhlovou rychlost, tak tento pokus opakujeme pro tři různé délky nitě. Na konci je vždy stejně těžké těleso, ovšem zvolíme si tři odlišné kružnice, tři odlišné délky, ovšem neodlišné jenom o centimetr, ale třeba o 5, 10, 12, 14 centimetrů, tak abychom měli dostatečně velké rozdíly. Zároveň provedeme tento pokus pro tři různé hmotnosti tělesa. Tedy jednou zavěsíme na konec nitě ocelové těleso, jednou hliníkové, jednou třeba pingpongový míček. Každé měření, které provádíme, musíme provést třikrát, abychom mohli následně stanovit chybu měření, kterou během každého měření provádíme. Velmi podobně jako v předchozím experimentu postupujeme u rovnoměrného pohybu po kružnici. Tentokrát je však na povrch stolu vkládáme tvrdý papír s kružnicí ve vodorovné poloze, zatímco předchozí experiment sledoval pohyb ve svislé poloze, tedy příčinou byla tíhová síla. V tomto experimentu musíme roztočit závaží s nití my. Většinou pomocí elektromotorku, případně můžeme roztočit niť se závažím i díky vlastní působící síle. Důležité je, jakým způsobem budeme natáčet celý pohyb. Musíme si stoupnout nad stůl, kameru zamířit na kružnici a důležité je, abychom si nestínili při otáčení nitě po kružnici a tím jsme měli kvalitní záznam, ze kterého budeme moci přečíst, jakou dobu trvalo závěsu, aby se dostal z jedné polohy do druhé. Protože na kružnici máme označeny jednotlivé úhly,
tak nebude potom problém zase zjistit, jakou úhlovou rychlostí se těleso pohybovalo a jak se měnila tato úhlová rychlost v jednotlivých úsecích kružnice. Protože úhlová rychlost je pouze změna úhlu za čas. Změnu úhlu uvidíme na kružnici podle toho, jak se závěs dostal z jedné polohy do druhé, a čas potom odečteme na videozáznamu. Protože nás nezajímá pouze jen úhlová rychlost, ale také vliv různých parametrů, které mohou úhlovou rychlost ovlivnit, tak pokus budeme opakovat pro tři různé délky nitě a pro tři různá závaží. Každé měření musíme provádět třikrát, protože jen tím můžeme dokázat změřit chybu měření, která se rozhodně objevuje při každém našem experimentování. Kromě toho, že dokážeme spočítat díky videozáznamu úhlovou rychlost, se kterou se bude závaží pohybovat ať už na vodorovné kružnici či na svislé kružnici, tak můžeme také analyzovat, jak rovnoměrný je pohyb, který vytváříme. Proto si dokážeme zpomalit na videozáznamu pohyb, a to až několikanásobně, abychom tedy zjistili, zda je úhlová rychlost v prvních 10 stupních, v druhých 10 stupních, v třetích 10 stupních stejná či odlišná. A právě tyto záznamy pak zakreslíme do grafů a můžeme posoudit, zda je pohyb rovnoměrný, nerovnoměrný, nebo zda se třeba rovnoměrnému blíží. Co je podstatou experimentu s Newtonovým kotoučem? Musíme si kvalitně vytisknout Newtonův kotouč, nalepíme ho na tvrdý papír a připevníme k elektromotorku, který má měnitelnou frekvenci. Následně při určité frekvenci se složí barvy na Newtonově kotouči a kotouč se nám bude jevit jako bílý. Jsme schopni dokonce i zjistit, jak velká frekvence musí u elektromotorku být, aby se barvy změnily na bílou. To vytvoříme tak, že si na kotouči zakreslíme velkou tlustou černou čáru fixem a potom, když si zpomalíme videozáznam, tak můžeme sledovat, za jakou dobu opsala tato tlustá čára kružnici. Tím zjistíme, jaká je frekvence otáčení elektromotorku. Nejsložitější experiment zatížený největší chybou měření je určování dostředivé síly. Velký problém je především natáčení tohoto experimentu, protože velmi často si žáci stíní samotný pokus před objektivem, natáčí celý pokus ve špatném úhlu a nejsou zde vidět dostatečné detaily k tomu, aby se pokus mohl vyhodnotit. Také je nutné správně změřit jednotlivé parametry pokusu. Ve chvíli, kdy se závaží otáčí po kružnici, je důležité správně určit poloměr otáčení. Poloměr otáčení je od středu kružnice až po nejzaší místo, ve kterém se objevilo závaží. Pokud se nám podaří udržet rovnoměrný pohyb po kružnici, tak by závaží mělo být neustále stejně daleko od středu kružnice, což rozhodně není vůbec jednoduché. Dalším problémem je sledovat výchylku siloměru. K tomu nám může pomoci právě kamera, abychom potom na ní při zvětšení zjistili, jaká při otáčení ta výchylka vlastně byla. Podstatou je srovnat námi naměřenou dostředivou sílu s vypočtenou hodnotou. Síla je dána jako hmotnost krát rychlost na druhou děleno poloměrem. Rychlost tu určíme bez problému na videozáznamu. Poloměr změříme při provádění pokusu a hmotnost závaží také budeme znát.
Doplňkovým úkolem této laboratorní práce je zjištění energetické bilance a ověření zákona zachování mechanické energie. Využíváme papíru s kružnicí, který je nalepený na přední straně laboratorního stolu, tedy ve svislé poloze. Pouštíme těleso po kružnici z určité výšky a potenciální energie se zmenšuje a díky tomu se zvyšuje energie kinetická. Naším úkolem je zjistit, zda opravdu se přemění veškerá změna potenciální energie na změnu energie kinetické. Změnu výšky zjišťujeme pomocí pravítka, hmotnost tělesa zjistíme pomocí váhy a rychlost tělesa ve spodní části kružnice zjistíme pomocí videozáznamu, kde se podíváme, jak velký úsek kružnice urazí těleso za určitý čas. Na tomto slajdu se dostáváme do tabulek, které by se měly objevit ve vašem krátkém fyzikálním videu. První tabulka ukazuje na výpočet úhlové rychlosti při užití třech různě těžkých těles. Tělesa vždy zvážíme pomocí digitální váhy. Puštěné těleso se pohybuje mezi určitými zarážkami po dobu T, kterou určíme díky videozáznamu. O jaký úhel se těleso pohnulo, uvidíme také na videozáznamu. Takže potom nám nic nebrání, abychom vypočetli, jakou úhlovou rychlost takové těleso má. Druhá tabulka zohledňuje tři různé délky závěsu, na kterých je těleso připevněno. Opět při pohybu tělesa zjistíme, jak dlouho se těleso pohybovalo na základě videozáznamu. O jaký úhel se těleso pohnulo, zjistíme taky na videozáznamu. No a výpočet je jednoduchý. Můžeme určovat úhly například po 15 stupních, po 10, nebo, kdo by chtěl přesné měření, po 5 stupních. Tak získáme pro každý úhel určitou hodnotu úhlové rychlosti. A následně můžeme i odpovědět, zda je pohyb rovnoměrný či nerovnoměrný. Zde vidíme další tabulky, které jsou poměrně intuitivní a souvisejí s tabulkami, o kterých jsme se bavili před chvílí. Důležité je vždy přesně označit jednotlivé hodnoty, převést na základní jednotky SI a během experimentování vždy zapisovat jednotlivá čísla s co největší přesností. Tabulky, které se věnují výpočtu do středivé síly, jsou poněkud jiné. Zde zapisujeme hmotnost tělesa, které se otáčelo po kružnici, zjistíme digitálními vahami, jak velká síla byla nutná, abychom udrželi těleso na kružnici, tedy to zjistíme díky výchylky siloměru, což je dost obtížné, a uvidíme, jak na videozáznamu se vám podaří tuto hodnotu zjistit. Doba, kterou potřebovalo těleso, aby urazilo určitý úhel, tak tato doba bude pozorovatelná na zpomaleném videozáznamu, stejně jako úhel, o který se posunulo těleso. Poloměr oběhu zjistíme pomocí pravítka a rychlost pohybu potom vypočítáme, stejně jako teoretickou dostředivou sílu. Zde máme poslední tabulky, ty se věnují energetické bilanci. Označíme si hmotnost tělesa, které se pohybovalo ve svislé poloze po kružnici. Hmotnost určíme pomocí digitálních váh. Potom, jaká byla změna výšky od puštění tělesa až do nejspodnější úvrati. Zjistíme tuto změnu výšky pomocí pravítka. Doba pohybu bude patrná na videu. Úhel, o který se těleso
posunulo, zjistíme také na videu. Úhlovou rychlost i okamžitou rychlost dokážeme z výše zapsaných údajů vypočítat, stejně tak jako potenciální a kinetickou energii, a srovnáme, zda je změna té potenciální energie stejná jako změna energie kinetické. Rozbor teorie, tedy kinematiky pohybu po kružnici, není složitý. Podstatou je to, že chceme určit úhlovou rychlost, to je změna úhlu za čas. Změnu úhlu vidíme na kružnicích, změnu času vidíme na videozáznamu. Okamžitá rychlost je potom úhlová rychlost krát poloměr otáčejícího se tělesa. Důležité je také u každého měření si zapsat chyby. V případě měření úhlu to bude polovina nejmenšího dílku, v případě měření času opět polovina nejmenšího dílku, pokud měříme poloměr, zase polovina nejmenšího dílku. Tedy všechny tyto informace nesmí v závěrech chybět. Protože každé měření provádíme třikrát, tak zápis výsledný potom bude, že úhlová rychlost je střední hodnota úhlové rychlosti plus minus absolutní chyba měření. A jak se zjišťuje absolutní chyba měření, jsme se učili v prvním pololetí. V případě dynamiky pohybu po kružnici užíváme vztah pro dostředivou sílu, který říká, že dostředivá síla je hmotnost krát druhá mocnina rychlosti a vše je děleno poloměrem. Hmotnost určíme na digitálních vahách, absolutní chyba je polovina nejmenšího dílku, rychlost spočítáme díky záznamu na kameře a budeme využívat zase poloviny nejmenšího dílku při měření času. U poloměru se podíváme na polovinu nejmenšího dílku našeho měřidla. Všechny tyto záznamy nebudou chybět. Protože měření opět provádíme několikrát, můžeme výsledek vyhodnotit pomocí absolutní chyby, o které jsme se bavili v prvním pololetí prvního ročníku. Poslední analýza teoretická je věnována energii pohybu po kružnici. Potenciální energie je definována jako mgh, m je hmotnost tělesa, g je tíhové zrychlení a h je výška, ve které se těleso nachází. Pokud tedy sledujeme změnu potenciální energie, tak změna je mg delta h, kde delta h je změna výšky. Kinetická energie je jedna polovina mv na druhou. A protože v našem případě pouštíme těleso z klidu, tak na počátku je kinetická energie nulová a na konci bude právě jedna polovina mv na druhou. V je rychlost na konci, m je hmotnost tělesa. Veškeré měření, které provádíme, musí mít v sobě zahrnuty chyby měření. U hmotnosti je to polovina nejmenšího dílku digitálních váh. U výšky polovina nejmenšího dílku našeho měřidla, pravítka například. V případě rychlosti je to polovina nejmenšího dílku u měření časového úseku. Součástí krátkého fyzikálního videa musí být i grafické řešení a práce s grafy. Do grafu se budete snažit zapracovat vliv hmotnosti na úhlovou rychlost pohybujícího se tělesa, vliv délky závěsu na úhlovou rychlost, případně další závislosti, které vás v průběhu experimentování napadnou. Po celou dobu vašeho experimentování se snažíte zachytit celé vaše počínání ve formě krátkého fyzikálního videa. Snažíte se natáčet efektní záběry, kdy pohyb tělesa natáčíte z různých úhlů, pohled z vrchu, ze spodu, z boku. Snažíte se o detaily, na záznamu potom zpomalíte, zrychlíte pohyb. Důležité je, abyste nezapomněli na správné pozadí a netočili vaše spolužáky u stolu, kteří dělají Bůh ví co. Ideální je velký bílý papír, závěs či něco podobného. Důležité je také natáčet detaily měření, jak jste vytvářeli kružnice, zarážky, jak jste měřili. V průběhu pořizujete fotografie s detailními záběry, které potom vložíte do sestřihu.
Spojíte ten sestřih potom s různými parametry, jako je video ve videu, foto ve videu a tak dále. Rozeberete i význam pohybu po kružnici, co je to úhlová rychlost, co je to okamžitá rychlost, co je frekvence, perioda, jaký význam má třeba Newtonův kotouč. Ve videu se objeví vzorce, tabulky, chyby měření, grafy, teorie, definice a pojmy. Součástí práce by měl být určitý příběh. To znamená, nepůjde jen o náhodně nastavené pokusy, ale celé video bude protkáno nějakou myšlenkou, nějakým navazujícím dějem. Zvuková stopa se bude skládat jednak z vašeho namluveného komentáře a hudební stopy, ovšem pozor na autorská práva. Srovnáte teoretické předpoklady a vaše reálné výsledky. Důležité je, abyste se snažili vytvořit práci, na kterou můžete být hrdí, práci, která bude poutavá, zajímavá, zábavná, ale poučná,